Tajně jsem doufal, že cestou na Ukrajinu se stavíme v Rumunsku. Ptáte se proč? Protože jsem chtěl ukázat našeho vyšperkovaného krasavce ve výrobním závodu v Pitešti. No ale nepovedlo se. Důležitá věc, spotřeba. Nijak jsme se po cestě neloudali. Palubní počítač ukázal 7,2 litru na 100 kilometrů. No a to jsme byli plně naložení. A kdyby mělo auto jinak poskládané rychlostní stupně, bylo by to ještě méně. Tady se mi to hrozně líbí. V Maďarsku jsem to počítal na 10 000. Tady jsou to jenom desítky a oproti české pumpě já tady ušetřím na jedné nádrži tak 500 korun. Nádhera. Sedadla vypadají nic moc, ale skoro po 1000 ujetých kilometrů a hlavně 16 hodin sezení nás nebolala záda. Takže jsme v pohodě zvládli i pozdní noční uvítání. A propos, po celou dobu mě ani nenapadlo si stěžovat na tvrdé plasty. No, prostě se jich nedotýkám a tak mi nevadí. Kdo chce Dustera používat jako opravdového offroada, nemusí litovat, že nemá redukci. 1, 2 a 3 jsou velmi krátké. Další 2 stupně jsou s trochou nadsázky standardní. Ale 6 by to chtělo vyloženě ekonomickou. V horách jsem používal pouze 2 a 3 a nemusel jsem se vůbec o nic starat. Podvozek je u běžné verze trochu houpavý, ale naše velká, široká kola udělala z tohoto SUVčka vyvážený vůz. Projížděl jsem kvalitní silnice s jistotou a to rozbité, po čem se na Ukrajině jezdí, poměrně s komfortem. Trochu jsem Dustera podcenil v terénu. Výborné nájezdové úhly tady i vzadu dovolily nečekané věci. Několikrát jsem už myslel, že neprojedeme, nebo že urazím spodek. Ale ono nic. Auto jelo jako tank. Tak mě napadá, my jsme vlastně neprozradili, kde na té Ukrajině jsme. Počkej, já dám malou nápovědu. Mikoláš Šuhaj. Bývalá podkarpatská Rus, nyní zakarpatská Ukrajina. Nevybrali jsme si ji náhodou. Rozhodli jsme se totiž zdolat určitý zeměpisný bod, který se na území Ukrajiny nachází už od dob Rakouska-Uherska. Dáči to bylo každopádně úplně jedno. Polikala kilometry poslušně jako beránek. Cesta, necesta. Dokonce se nám zdá, jako by se jí víc líbilo na těch necestách. Já jsem s Dusterem najezdil přes 20 000 kilometrů, takže si troufnu říct, že to auto znám docela dobře. Ty jsi teď absolvoval cestu na Ukrajinu. Mě by zajímal tvůj názor na to auto. Jak se ti líbí jako celek? Já si myslím, že hlavně po designové stránce udělala Dacia obrovský skok dopředu. To auto je nádherně svalnatý a je zajímavý to víš tam, že Ukrajinci a Ukrajinky se po nás koukali, jak jsme nádherní. Pojďme se podívat na jednotlivé segmenty automobilu. Co říkáš na řízení? No, díky tomu, že jsme tam dali pořádný kola, tak si myslím, že je i docela takový přesnější s dobrou odezvou. Jo, jsem spokojený. Mně přijde trošku gumový, ale když vezmu poměr výkon cena, tak ten vysvětluje všechno. A co interiér? Jasně, možná narážíš na tvrdé plasty, ale mně ty tvrdé plasty skutečně nevadí. A naopak se mi hrozně líbily sedadla, protože mě vyhovovalo i po tolika kilometrech a po tolika hodinách. Jenom mě vadí teda to kožené čalounění. Důležité je, že to nikde nevrže a neskřípe. A sedadla, mám problém, jsem vysoký, prostě mám krátký sedák, krátký opěrák a tu koženku, tu bych z fleku strhl. Dacia Duster. Aktuálně najeto 30 000 kilometrů. Jediná závada? Problém se zimními studenými starty. Motor 1,5 DCI je totiž extrémně citlivý na kvalitu nafty.